Mám jí tak 20 minut, ty vole. To je teďka jako čerstvý, jo? A proč ti to udělal? Jsi nasral? Já jsem se nasral a sám jsem se prásknul do hlavy woke up, ty vole. Debil zas, vole. Ale může za to ona? Může, no, protože mi udělala nervy, vole, víš co? Kdyby mi nedělala nervy, tak se nemlátím, vole. Lepší mlátit jí než, nebo sebe než jiné. Jo, no to jo, no. A ona, vole, ještě mrčí, vole, říká, tak mlať mě, vole. Ty vole, docela pěkná, ty vole. Ty vole, takový, jsi tu moje ďábel, vole, jdu jste jeden roh, ty vole.